lidi, vítejte u FIFA 16 Ultimate týmu s tímto fantastickým týmem s drobnými úpravami. Dostalo se na novou golmanskou posilu Gianluigio Buffona, 37letý italský brankář, stejně tak posila z Juventusu Sandro a třeba z Šachtaru Doněck střední ofenzivní záložník Alex, a namlouvám toto video zpětně, tak omluvte mou nerychlost oproti videu. Teď jsem trochu zmatený, ale vidím Menéze, vidím Szczęsnego, potom Salah, Hernanes a třeba Maicon, to jsou naši protivníci. Většina nebo možná všichni hráči z italské série A, také tým AS Roma, AS Řím, tak pojďme do zápasu, pískat budem Zizi a to slibuje vždycky jediné. Velký počet zásahů do hry, ať už možná hodně karet nebo uví čeho všeho dalšího se ještě dnes dočkáme, tak jdem na to. A u balónu teď Menes se tam nedostal. To všechno narychlo a myslím, že De Rossi byl jednoznačně faulován. Zizi si toho konečně všimnul po dlouhé době a další brutální, no tak brutální bych to ještě asi možná nenazýval, ale klidně z toho žlutá karta mohla být. Zizi opět nic. Tak tohle už je ale na kartu, soupeř je opravdu nesmírně brutální a červená karta. Insigne po 6 minutách hry, červená karta. A opravdu to, co soupeř předvádí, to je jako vězeňský fotbal. Alessandre Pato. Pohled, přímý kop. Je tam soupeř přistavil hráče k bráně, čili to neskončilo gólem, ale Mzizi nařizuje další přímák. Přesně jak jsem říkal, Mzizi extrémně zasahuje do zápasu a píská skoro každou minutu něco. Teď Pato zkusí to, ale tohle byla taková Ramosovka, střelba někam na oběžnou dráhu a Szczęsny s tímto balonem neměl žádnou starost. Hernanes a Zuniga, pochopitelně soupeřů je jenom 10, takže jsem se uchýlil k trochu ofenzivnější taktice, ale Keita nás teď provětrává, seč může. Dobře to dopadlo, u míče brazilský hroťák Alessandre Pato. A Alex Felipe Melo, oh! Tak teď už byl míč takových 10 cm od čáry a to kousek by Szczęsnego nepozorností jsme se mohli ujmout vedení. Soupeř je velmi tvrdý, je to taková anglická třetí, čtvrtá liga, hodně to brousí. Tohle není italský styl, ale opravdu styl domorodých kmenů. Takhle se fotbal hrál možná za neandertálců, jak to praktikuje soupeř. Ale pozor na to, i v deseti nám může nadělat starosti. A tak tohle, to je přes nohy, stejně jako v prvním případě, a Mzizi tohle trestá jedinou kartou, a to červenou. Přesně tak, Casares kroutí hlavou, ale nemůže se divit tomu, že jeho spoluhráči už jsou na hřišti pouze v 9 mužích a úplně zbytečně se nechal Casares vyloučit. Tak tohle už musíme potrestat o dva hráče méně, co má soupeřící tým AS Řím, který se tak soupeř pojmenoval. Tohle musíme využít, sakra. Ještě rychlík Maicon a také velmi rychlý Pato se teď pokusí něco udělat. Alex se Šachtaru Doněck. Oh!
No, tak tohle bylo velmi tvrdé, Mzizi. Nechal všechny karty v kapse, protože ještě pár takových a zápas se bude muset zkontumovat. Já ani nevím přesně, kolik musí být přítomných hráčů na hřišti. Myslím, že víc jak 4 červené už by muselo dojít ke kontumaci. Buffon první ostřejší zákrok si vyzkoušel, také skryl skvělé balon do rukavic Gianluigi Buffon, Seba. Máme velmi rychlé ty křídla, křídelní hráče Seba i Maicon. Seba skvěle proniká a tohle je na penaltu, Mzizi, ano. Mzizi zasahuje a většinou jenom v náš prospěch. Ta karta z toho není, ale penalta, porná příležitost, Alessandre Pato. Tvrdě, nekompromisně. Na druhou stranu poslal Štěncného a polský golman se jenom poohlédl o balonu. Míč v 32. minutě se konečně dostal tam, kam jsem ho potřeboval, aby došel. Tak to je nějaká 6. divize, mám pocit, že už. A to, ježišmarja. Tohle. To bylo velmi brutální. To jsou hororové zákroky, další červená karta. A teď už to soupeři dělá na schvál. Jakoby nechtěl ani dohrát dnešní zápas. Dívím se, že nikdo není zraněn. Možná De Rossi tam měl zpočátku nějaké šrámy, ale už to zřejmě rozchodil. Menes, pozor, Jeremy Menes se řítí na bránu. Štěstí. Máme o 3 muže v poli navíc. Takže vůbec všechno to uběhat, to si myslím, že bude téměř nemožné pro soupeře. Alex, golazo, Slavoj Houslisi. 0-2. Z pohledu soupeřícího mužstva pro nás 2-0 a tohle už bude, myslím si, procházka růžovou zahradou, poněvadž máme 3 muže v poli navíc, další kart. Tentokrát je pro nás, tak Mzizi si na nás nechal nějakou tu karetní památku a nadělil Alexovi Teixeirovi žlutou kartu. Alex Teixeira se řítí na bránu, 3-0. A pohodlným sprintem a 3-0 v prvním poločase. Tohle vypadá buď to na debakl nebo na rage quit. Myslím si, že soupeř se co nevidět odpojí, protože tohle už bych asi psychicky nezvládl. Seba 3-2. Tohle je zajímavý protiútok. Seba si šel pro penaltu, ale to by musel být trošičku zkušenější teď. Alessandre Pato ani sám neví, jak se dostal k míči. A ještě mu byl v rychlosti odebrán. Tak to jsou skluzy jak na ledě. Bohužel naši hráči nemají takové obrnění jako třeba rugbysté, takže všechny ty rány, co schytají, tak to musí být pro ně velmi bolestivé. Alex, 2 střely, 2 góly. Skvělá vizitka pro tuto novou akvizici. 3-0 v prvním poločase, to je zcela zřejmé, jak se hra může v druhém poločase vyvíjet. No jak asi, budeme držet balón a pokoušet se pronikat do prázdné obrany. Takže vidíte, tady je to opravdu město duchů. Soupeř má
vylidněno doslova, ještě že rychlý a pohotový golman se vrhnul a tohle může přijít další karta. Červená! Čtvrtá červená karta, to je něco neskutečného. Dívím se, že Mzizi vůbec nechá tento zápas dohrát. Ono čtyři červené, stalo se to třeba mistrovství světa 2006, Portugalsko, Nizozemsko, ale tam si ty karty rozdělili oba týmy, to nebylo, že by čtyři červené karty dostali jeden tým. Tak to v historii fotbalu nepamatuji. Maicon balón nestíhá. Ale to, co jsem tak nějak predikoval na začátku, bo jak v průběhu prvního poločasu si rage quit pravděpodobně ukončení zápasu. Soupeř už to psychicky nezvládl a dohrávat se stavem 3-0 v sedmi lidech, to je asi zbytečné už. Takže to dopadlo podle očekávání. Dva góly, nová akvizice Alex, to je skvělá zpráva, jeden gól Alessandre Pato. Buffon si příliš moc na... On nesáhl, ale... I tak je to pro něj čisté konto, takže to se do statistik počítá s plusovým body. Tady ještě rychle projížděl soupeřící mužstvo na některé momenty. Oni ani ty góly nebyly tak zajímavé dnes, ono spíš mě zaujaly ty karty, to jako já nevím, jestli jste to vůbec viděli ve FIFA. Takhle v online ultimate novém zápasu čtyři červené karty. Všechno zezadu. Přes lítka. Opravdu ten téměř nejbrutálnější způsob zvolil soupeř. A okamžitě červená karta do sprch. Mzizi to velice striktně posuzoval. Ještě jednou rekapitulace té poslední červené karty. Tady k tomu snad ani není potřeba co více dodávat. Prostě to byl asi nejkrvavější zápas, který jsem kdy v Ultimate Teamu odehrál. Čili pohledem na statistiky se s vámi rozloučím. Děkuji vám za pozornost a z dnešního FA 16 Ultimate Teamu za Slavoj Houslice je to všechno. Takže díky moc a čus!